Zkus na chvíli zavřít oči a v duchu odpočítat 120 sekund. Prostě si v hlavě říkej, kdy uplynou 2 minuty a pak se podívej na hodinky. Tohle udělal jeden výzkum se stovkami lidí. Lidé po 30 let se v odhadu spletli jen mírně. Naodhadovali v průměru 115 sekund. Lidé nad 50 v průměru jen 87 sekund. Pro ně uplynulo o čtvrtinu času víc, než si mysleli. A teď to nejzajímavější. Pokud vezmeš v úvahu, jak subjektivně vnímáme plynutí času, a ne roky v kalendáři, ale roky tak, jak je skutečně prožíváme, tak polovina tvého vědomého života je pryč už kolem 21. roku tvého života. Ne proto, že bys měl umřít ve 42, ale protože takhle nám mozek servíruje čas. Jsem nad tím v poslední době dost přemýšlel. Poslední rok mi totiž utekl až neuvěřitelně, nechtělo se mi věřit, že už je to rok od jednoho takového poměrně velkého výletu. A přijde mi, že jeden z hlavních důvodů, proč se tomu tak děje, je takový v podstatě nedostatek záchytných bodů. Respektive, když je člověk dítě, pamatuje si každou věc, každý výlet se školou, každý dárek, každé narozeniny, každé Vánoce. Ovšem v době, kdy se dostane do toho dospělého věku, je výrazně jednodušší spadnout do rutiny a celkově je ten život postavený v dospělém věku na rutině, kdy jeden den plyne za druhým a přijde mi, že ty dny extrémně splývají a člověku může utéct několik měsíců života bez toho, aby si to vlastně vůbec uvědomil. Jako děti totiž máme pocit, že prázdniny trvají věčnost. Cesta autem na chalupu se táhne do nekonečna. Rok mezi první a druhou třídou je jako celá epocha. Ve 30 ti ovšem uteče rok a máš pocit, že jsi si ho nestihl ani pořádně prožít. A není to jenom pocit, je to v podstatě také čistá matematika. Když je ti 6 a odejdeš prvních pár let, na které si stejně vůbec nepamatuješ, jeden rok tvého života představuje třeba 17% všeho, co jsi kdy prožil. Když je ti 13, tak je to necelých 8% a v 18 už pouze kolem 5%. Každý další rok je čím dál menší zlomek toho velkého celku. Takže se logicky musí zdát každý rok s přibývajícím věkem kratší. Ale v podstatě se do toho míchá také biologie. Za to, jak vnímáme čas, může do velké míry například dopamin. Jak jsem již zmiňoval, když je něco nové, první pusa, první samostatný velký trip, první velká full-time práce, mozek nás doslova zaplaví dopaminem a ten zážitek se nám vryje do paměti mnohem hlouběji. Novost čas subjektivně natahuje. Jenže čím jsme starší, tím méně věcí je skutečně nových. Cesta do práce, nákup, večeře, to samé přichází pořád dokola a jedná se právě o tu dospěláckou rutinu. A opakující se nudné zážitky mozek vnímá jako kratší, když ve skutečnosti trvaly stejně dlouho jako ty vzrušující. Pro mě osobně jako takové záchytné body dlouho fungovaly například různé výlety, tripy do zahraničí, tehdy ještě na škole různé školy v přírodě a podobně. Také 2 mé Erasmy. Ovšem s postupujícím časem jsem dospěl do bodu, kdy se mi právě tyto výlety přestají zdát jako něco, co ve svém životě 100% potřebuji. Potom, co jsem toho procestoval už poměrně dost, dosáhl jsem bodu toho klesající mezního užitku právě z dalších tripů a nedává pro mě smysl za ně vyhazovat v současné době peníze. Tím ovšem zhruba v posledním necelém roce pro mě odpadly právě tyto záchytné body a myslím si, že jeden z hlavních důvodů, proč mi ten poslední rok utekl právě takhle rychle, je právě ten nedostatek těch výletů do zahraničí, na které se člověk těší, na které vzpomíná, protože vypadne ze svého přirozeného prostředí doma. A myslím si, že to může být právě také jeden důvod, když člověk zapadne do takové té tradiční rutiny. Nostalgie podle mě tedy není jen bylo to lepší dřív. Je to ovšem také, dejme tomu, nasměrování mozku, který nám ukazuje, když jsme naposledy skutečně žili v tom slova smyslu, že jsme sbírali často nové zkušenosti tak rychle, že se nám ten čas pocitově roztahoval. Dobrou zprávou je, že tohle ale není nezvratný proces stárnutí, který nejde ovlivnit, jak jsem sám naznačoval. Vnímání času je totiž tvárné. Sledování analýza dat například ukazuje, že lidé, kteří ve 40 a 50 letech aktivně vyhledávají nové zkušenosti a zážitky, tedy právě cestují nám, učí se nové věci, mění rutiny,
tak hlásí, že jim čas neutíká pocitově tak rychle, jak jako jejich vrstevníkům, kteří žijí právě v tom ustaleném kolotoči. Nejde o to dělat něco šíleného, stačí právě naučit se něco, co neumíš, nový jazyk, hrát na nový nástroj, začít s novým sportem, nebo změnit trasu, kterou chodíváš normálně každý den, dále cestovat jinam, než býváš zvyklý. Prostě jednoduše dělat věci poprvé, a to i ty banální věci. Čím víc svých poprvé nazbíráš, tím více ti bude zdát, že jsi toho tento rok více prožil a pocitově ti tak přijde delší. Když ten pocit nostalgie dokáže bývat dost silný, tak nejde o to, že bychom měli žít v panice, že nám velmi rychle utíká čas, ale jde spíš o to pochopit, proč se nám zdá, že ten čas utíká a že s tím reálně můžeme zkusit něco dělat. Protože pravdou je, nemůžeme zastavit hodiny, ale můžeme je ovlivnit a můžeme ovlivnit to, jak moc se ti otočí ručičky, než se stihneš ohlédnout.